Ahoj, zdraví vás Strix a vítám vás u dalšího dílu z Let's Play z hry Victoria 2 A House Divided za Spojené státy americké. V minulém díle se nám podařilo dobít asi třetinu Mexika, bylo to vlastně to území, který patří Spojeným státům i dnes a dobili ho i ve skutečnosti, to znamená tady Nevada, Kalifornie a tady tyhle státy. Jediné, co nám chybí, je ještě pořád ten Texas, kvůli tomu přeskočení vyšší v prvním díle. Vždycky, když zkouším tu Victorii 2 jenom tak pustit, jestli mě to funguje, tak načtu save a vždycky ten Texas event na to přidání mě tady vyjede, normálně Texas přidám a když chci potom natáčet normálně, tak ten Texas se nikdy přidat prostě nechce. Já to nechápu. Tak, můžeme provést Ostend Manifest. To znamená obsazení Kuby. A to se mně nelíbí, protože tím naštveme většinu světových velmocí. Navíc Kuba by potom stejně připadla konfederaci ve válce severu proti jihu. V tomhle díle bych se chtěl podívat, jak to vůbec s těma státama na východě vypadá. Tak, většina je tady. Kolik je tady lidí? New York, Pennsylvania, Ohio, Georgia, Massachusetts, Virginia, no. Severní Karolína. Lidí je tam docela málo. Přemýšlím nad tím, že tam budu chvilku ještě přitahovat imigranty. Tak další věc je samozřejmě reorganizace naší armády. Což já vyřeším tak, že vezmu celou armádu a dám ji do jednoho bodu. To samozřejmě úplně nebude dobrý, protože tam budou tak trochu umírat chvilkama, ale to se přežije. A to jsou tady tíhle, co brání Indonésii. Samozřejmě nebudu posílat přes moře. Tady jde vlastně vidět ty armády, které tam mají tu zelenou šipku. Tak to znamená, že se pohybujou, jakmile se pohybovat přestanou, tak ta šipka zmizí. A potom je sloučím a uvidím, jak to teda s nima je. Máme zase nějak moc peněz. Takže daně snížíme úplně na nulu, splatíme naše dluhy z války. Tak, dokončili jsme železnice a když máme tolik peněz, tak bychom mohli postavit aspoň ty základní železnice tady na západě země. My už teda máme výzkum i na ty lepší, který jsme teďka získali. Všude železnice. I tady. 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 Čím víc železnic, tím samozřejmě líp pro průmysl. Tady už upgradeuju někde i staré železnice. Jak je ta země velká, tak tohle klikání zabírá docela dlouhou dobu. Já to aspoň na nějakou menší rychlost, aby se mi to tolik nesekalo, pustím ten čas. A tak, máme tady docela zajímavou věc. A to jsou manhattanští nacionalisté New Yorku, kteří chcou osamostatnit New York jako manhattanskou komunu. Což je zajímavé a já si myslím, že si to teďka uložím. Pojmenuju to třeba Manhattan komuny. Protože ta komuna se nedá moc nějak jinak jako vytvořit. Nemůžete ji ani nějak uvolnit, takže tihle rebelové si myslím, že se docela hodí v případě, že za tu komunu budeme chtít hrát. Samozřejmě teďka tady mám nějakou armádu. Ji zastavím, sloučím a pošlu ji na ty rebely. A
nový výzkum. To bude... Nacionalismus a imperialismus asi. Si na to počkám, na tu technologii. Jinak to, jak se mě to občas seká, to je memory leak. To je prostě debug té hry a když s tím udělám tohle nebo to přepnu jinam, tak se to spraví. Tak, podpoříme. Dáme limit. Podpoříme demokraty. Se ty daně trochu zvednu. Splatím nějaký dluhy. Pořád mám nějaký dluhy. Aha, já už nemám peníze, to máme teda velký dluh. No, tak to našetřím a potom to zaplatím. Tak. Náboženská politika. Většina stran podporuje moralismus, pouze anarcho-liberálové logicky podporují ateismus. Tak to podpořím. Ostend manifest rebelové. Už jsou tady dokonce konfederační nacionalisti, to možná ještě budeme mít problémy i s různými povstáními před válkou. Tady jsou mexičtí. A vypadá to, že ti menhetenští se rozpustili. Tak, konečně tady máme petici od texaské vlády. Takže získáme prestiž a Texas se konečně připojí k nám po těch failech. Tak, zase podpoříme moralismus. Tak, teď už je vlastně Texas celý součástí Spojených států. Jsou na tom Britové. No, jsou docela slabí, nemají žádnou velmoc jako spojence. My máme Francii a Rakousko, ale s válkou to vidím docela možná i nadějně. Francie se připojit chce. No, já bych to nerad pokazil, ale tohle je šance. Ještě se teda počkám na tu armádu, abych ji mohl přeorganizovat. Tak mám tady ještě... Nemám tady nikde žádnou armádu. Artillerie a infantry. Co mám tady dole? Artillerie, kavalerie. Dívám na imigrační mapu, jak to jde. Nic moc, většina lidí. Když jo, jde to. Pořád přicházejí noví. Mezitím dám vybudovat asi další normální armádu. Možná kousek artilerie. Jaký jsou supply limity? Tady si Rakus to vypadá dobře. Mám tady ještě nějaký zbytkový. A Charleston. Dobře. Pueblo. To je starý, vypnout. Vůbec nevím, co tam takové nastavení dělají. Ještě toto dát na maximum, to jsem měl udělat.
jsou nějak slabý. Abych přesunul možná armádu k její hranici. To kompletně celou. To je lepší. To znamená tyhle. A tady by měla být ještě jedna někde. Jo, tady jsou. Tyhle. Jo, oni jsou moc velká armáda, to nevadí. Potom stejně vlítneme tady na tuhle armádu. A podívám se. Asi bude nejvýhodnější Ontario, jaký jsou tady regiony. Já už totiž chci začít s tím jakýmsi feedováním té Kanady. To znamená, tady hnedka je Quebec a tady je Ontario. Vzhledem k tomu, že do Kanady emigruje fakt hodně lidí. A teďka tady je prostě... Tady je mnohem víc lidí, než tady v těch provinciích. No, to jsou tolik, ne, ale... Oni ty lidi se tam pohrnou. Tak, když chci teda osvobodit Kanadu, tak bych mohl dát... si udělat proto casus belli. Když si říkám, že zrovna to ten Quebec bych mohl i dobít pro sebe. I když ona ta Kanada časem možná vstoupí, až dobijeme nějaký další provincie. Tak můžeme udělat nějaký nový zákony a zase zlepšit volební právo na univerzální. Už chce být v konfederaci. To je dost hodně. Překvapivě ten Texas v tom furt není. Ani tady nic, je to jenom tady. Jsme získali casus belli. A já si dám vyzkoumat nacionalismus a imperialismus. Uložím si to. A půjdu nejspíš do války. Musím teda zase zapnout asi podporu vojáků. Je kolik 16 tisíc. Ti imigranti tam budou stejně přicházet, tak jako tak. Takhle. Tak ještě počkám, až tam dojdou všichni ti vojáci. Až dojdou na svá místa. Ty šestkový armády, to je nejspíš tady v těhle. Tady ne. Tady to je. Tady taky. Teď tihle zase nějak chcípají, to je zase ten fail. Teď pošlu sem.
přidají se do toho. Ano, přidají. Ještě se podívám, jestli nemůžeme získat nějakou jinou alianci. Francie 75. Aha, oni mají jenom 34 tisíc vojáků, to je mnohem méně než my. To se nejsem jistý, jak ustojí, jako proti 95 tisícům Britů. Když je pravda, že Britové mají vyšruté armády Findy. No, ta válka se mě moc nechce. Ale dobře, jdu do toho. Free people. Kanada. Quebec. Cool allies. Hranaské. A oni mají velkou armádu ještě tady, no tak to byla blbost. Když to provedu rychle. Tak to snad půjde. Ona taky ta jejich armáda trochu pochcípá. Tak já jsem se těšil na velkou bitvu. A oni zdrhli. Příliš riskantní. Budu se radši soustředit na jiné věci. Tak mám nějaký nezaměstnaný. Tak nějak málo továren. Asi máme málo kapitalistů. Jsem moc nikdy s kapitalistama takhle nepracoval, protože jsem vždycky hrál ze státy, ve kterých se továrny si stavíte sami, protože tam máte lepší vládu. Ale tak uvidíme, jak jde stavba. Jsou tady nějaký projekty, dám do toho všeho peníze, aby to šlo rychleji. Co bych mohl ještě udělat, je podívat se do Afriky. Třeba Sokoto nebo Etiopie. Spíš ta Etiopie jsou do země, které se docela hodí dobít. Jako když teďka můžeme dovolit 22 infemy. Tak je na tom Etiopie. A nic. Já ji začnu pro jistotu ovlivňovat. Jo, ten Havaj přijde do sféry. To taky jsem si mohl všimnout dřív, že můžu udělat. Teď až dodělám ten nacionalismus a imperialismus, tak Havaj budu moc připojit. Tak, mám tady nějaký přepravní lodě. Manowar, Manowar, Frigate. Jeden transport. Etiopani mají jak velkou armádu? 13, to znamená, že tak 20 brigád bych, že bych tam poslal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
doufám. Jo, dobrý, jde to rychle. Lodě budou vybudovaný hned. Doufám, že nás nechytí při tom Casus Belli. To by bylo zlý. Jo, dobrý, 10%. A zpomalení. Tyhle státy, jako je ta Etiopie a Sokoto, si myslím, že pokud se nám podaří nezískat tu infemi vůbec, tak Sokoto bude následovat a budeme mít výborný základny pro kolonizaci, i když vím, že to je absolutně nehistoricky, jako ve skutečnosti Američani právě byli proti kolonizaci, ale od toho ta hra je dělat nehistorické věci. Tak, jak to vypadá s lidima? Výborně. Ty lodě, které tam ještě nejsou, to jsou lodě, které teďka právě obeplouvají Ameriku. Aliance z Brazílie, dobře. Tak, jenom 13 infemy. No, tu infemy si můžeme srazit tím, že tady takhle vypustíme nějaký stát. Teoreticky by se mohli vypustit Texas s tím, že se k nám zase přidá někdy, nebo konfederaci, ale já se úplně nejsem jistý, jak to funguje, takže je to docela riskantní takhle prostě něco vypustit. Ale těch 13 infemi je dobrých. Tak, kde jsou lodičky? Měli být na cestě. Jo, tady to vidím. Možná ještě nějaký další tady. Je to možný. Tak přestože máme tak docela málo továren, tak jsme 6. Tak už se staví. Už se staví v Kalifornii. Vyhradit ty vojáky. Takže určitě nějaká artilerie bude do Etiopie. Říkal jsem, kolik že těch lodí máme. 13 plus ještě další 4, to znamená 17 brigád. To znamená, tady máme 3 brigády. Tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 brigád. No, možná jich pošlu i míň, ty Etiopané mají tak špatný výzkum, že to bude. A posílám to blbě. Takhle. Další část Spojených států industrializuje. Ty továrny jdou fakt rychle. Nejsme teda na tom dobře moc s vojákama. Proč to nevím? Aha, tady je chcípačka. Tady je blbej supply limit téhle provincii. Je přesunout. To se vysvětluje. Tady tyhle chcípačky jsou strašný problém. Tyhle vojáky už můžu nalodit. Kolik se tam ještě vyjde brigád? 5. To znamená, že třeba ještě 1, 2, 3, 4, 5. Ještě další 15 000 můžu. Potom můžu vyplout. Jo, ona to bude dlouhá cesta do Etiopie, ale já si myslím, že se to vyplatí.
A už máme ten nacionalismus a imperialismus. To znamená... Havaj je náš. Tak tady vidíme, že Havaj už je náš stát. A další věc, kterou jsem chtěl udělat, to bylo The Valley of the Kings. To znamená v Egyptě. Tak dostali jsme práva kopat. Tak co uděláme dál? Asi zase armádu. Tak doufám, že tady už nikdy není žádná chcípačka. Ne, není. Ještě máme jeden National Focus. Dobře, ještě víc kapitalistů. Těch není nikdy dost. Protože čím víc kapitalistů, tím více nám tady... Tak ještě když snížím ty daně. Zase pozor, aby nám nevypršel casus belli na Etiopii. Conquest. Až příští rok, to je dobrý. A tady máme další chcípačku. Co to je? A špatně značená armáda. Tak na té lodi to bude ještě větší chcípačka, ale s tím se prostě už nedá nic dělat. To, co já nemám na Etiopii rád, je, že většinou tam chcípne hodně lidí. Přitom dobývá hní. Lodě asi potom přehodím někam do francouzského území, aby nám nepovcípali k našim spojencům. Že tahle válka bude povedenější než to, co jsem předvedl v Indonésii. Tak. Povoláme Francii i všechny ostatní. Tak. Kanada a Liberie jsou hnedka v tom. Tak. Špatný. Proto je nejlepší.
lepší řešení to okamžitě rozdělit. Moc jako nebudou útočit, no to jsem tak řeknul. Ale já si to pauznu a půjdeme jim na pomoc. Sice tuhle bitvu asi prohrajou, no drží se, dokonce jsme to vyhráli. Kam jdou Gonder, zkusíme tam jít za nima. Tohle budou zase ztráty, to potom budu muset obnovit. Ztráty, já zase skončím bez vojáků. Antalo. Tak, ty jsou bez vojáků spíš oni. Tak, Etiopie. Plus 4. Jo, ty lodě jsem chtěl poslat pryč, než cípnu rychle. Sem půjdete. Okupační rozdělení konečně. Vy na půlky. Sem. Sem. Doufám, že tady nemají ještě jednu armádu. Asi mají, ale... Přichází další armáda, ale nehýbe se, ona ta armáda, tyhle armády jsou většinou takový vystrašený, moc se jim nechce útočit na silnější soupeře. Nevýhoda takovéhle invaze na dálku, protože oni vlastně mobilizujou a vytvoří si velkou armádu. Tak jedou sem spojenci naši spojenci. Co to Rakousko? Bude teda do toho? A nemáme nějak body? Co? Rusové chcou alianci, to je lidi, s kým mám už, s kým už jsme spojenci, Rusové a Francouzi, jo, to jde. Teď přesunu dál ty okupanty. Tak Etiopani nabízejí bílej mír, to znamená, že se budou brzo vzdávat. No, kam to jdou? Se rozhodli úplně se stáhnout. Ne, to je jenom nějaký jejich tanec. Ta armáda asi se trochu zbláznila. To se stává. Tak už by vzali anexy, nevzali.
vyrazili další bílej mír. Jo, takhle to půjde. To potřebný skóre takhle získám. Další bílej mír. Oni z toho chcou fakt rychle ven. Už 18 tisíc, nic nedělají, tohle je typická vlastnost tady těchto zaostalých zemí, že neútočí, ať když můžou. Se prostě bojí. Další nabídka na bílý mír. Ještě nemáme vlastně žádný průmyslový. Tak to je. Tak další provincie okupovaná. 75 war score, přesunu se dál. A oni zase začínají tancovat, nebudou po mně. Jenom tancujou. Vypadá to, že by chtěli vůbec bojovat. Ale rebelové. Dobrý, po nás nejdou, jdou jenom po těch rebelech. A zrovna tady tyhle rebely bych mohl oficiálně zlikvidovat. Než se oni vrátí. Třeba válka severu proti jihu, to by byla katastrofa. Ale neměla by, ještě není ani rok 1860. Tak, já si myslím, že brzo už budou brát mír.
pěkně dlouhý. Co se vám udělat, když budu chtít udělat, když budu chtít kupovat Asus? Začnu se přesouvat k nám, no tak to ne. To já si radši počkám, aby nebyly zbytečné ztráty. Tak 83%, skoro to máme. Já si myslím, že snad bych mohli zaútočit. Ve skutečnosti vlastně Etiopie nebyla dobytá vůbec, během kolonizace dobyli až Italové. A zase dluhy. Musím vůbec zvýšit daně. Naše příjmy jsou zase v pořádku. Tak, americká Etiopie. Tenhle region můžeme i hned začít kolonizovat. Tenhle region ještě ne. Šlo tam třeba tyhle vojáky i celý všechny, ne? Jenom takhle. Abych to trochu urychlil. Zbytek vojáků pošlu domů lodí. Tak ta kolonizace bude opravdu rychle hotová, tak za jeden rok. Tak a protože už mám 45 minut, tak se s váma rozloučím. Tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, případně odběr a ahoj.